jak mi tak docházejí síly. Já pod jazykem cítím síru, víru, ztrácím víru a to mě míchá. Minomety reflektorů střílí, jsem malým terčem na bitevním poli, kde kdo mě skolí a to mě bolí, u srdce píchá. Jak říká kamarád Pepa, co po mně chcete, slečno z první řady, vaše vnady mě nebaví a trošku baví. Sudička moje byla slepá, když mi řekla to, co mi řekla, píšou mi z pekla, že prý mě zdraví, že prý mě zdraví. Rána jsou smutnější než večer, z rozbitého nosu krev mi teče. Na čísle 56109 nikdo to nebere. Rána jsou smutnější než večer, na hrachu klečet, klečet, klečet. Opustil mě můj děd vševěd a zas je úterek. Jak se ti vede? No někdy fajn a někdy je to v háji. Na pozounisti z vesnické kutálky pod okny mi hrají. Tu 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 tu. Má malá Lenko, co teď děláš? Chápej, že 4 roky, to jsou 4 roky. A čas pádí, a já jsem tady, a ty zase jinde. Až nebudu, říkej, že jsi mě měla, to pro tebe jsem skládal tyhle sloky. Na hrachu klečel a hloupě brečel a světu dával kvip. Rána jsou smutnější než večer, z rozbitého nosu krev mi teče. Na čísle 56109 nikdo to nebere. Rána jsou smutnější než večer, na hrachu klečet, klečet, klečet. Opustil nás náš děd vševěd a zas je úterek. Jak se vám vede? No někdy fajn a někdy je to v háji. 2 pozounisti z vesnické kutálky pod okny nám hrají. Tu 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 tu. Tak a pomalu ještě. Jak říká kamarád Pepa,
co po mně chcete, slečno z první řady, vaše vlady mě nebaví, ať trošku baví. Sudička moje byla slepá, když mi řekla to, co mi řekla, píšou mi z pekla, že prý mě zdraví, že prý mě zdraví. Rána jsou smutnější než večer, z rozbitého nosu krev mi teče. Na čísle 56 109 nikdo to nebere. Rána jsou smutnější než večer, na hrachu klečet, klečet, klečet. Opustil mě můj děd vševěd a zas je úterý. Jak se ti vede? No někdy fajn a někdy je to v háji. Na pozornosti z vesnické kutálky pod okny mi hrají. Hodně rychle, byť se to nezdá. Takže je třeba ty prsty držet blízko u těch strun, nezvedat. Jak ta levá ruka, tak ta pravá ruka. Jo, jak s tím nejde moc hrát. No a teďko to vezmeme ještě jednou pomalu, co si z toho zapamatuju, to řeknu. Protože, nebo co jsem si zapamatoval, to řeknu, protože on je tam toho hodně totiž. Ale ten začátek je celkem jasný a důležitý, tam je to důležitý zahrát to tak, jak to tam je.
v tom origoši, protože tam to je celkem promyšlený. Jo? Pak to tam občas tak jako improvizovaně nějak vybrnkává, ale na tom začátku to má nějakou hlavu patu. Jo, tohle je ten začátek. A mol 7, G na Ečku. A pak. Ještě jednou. Pak na D-dur. Na Ečku zahraju tady tu ozdobu. G. Tohle je... Jako kdybych hrál Dčko bez té struny E, ale tady přidám na basovém Ečku tón Fis, takže tohle. Hraju furt na těch samých strunách, to znamená G na basovém E, na G a na H. Emol na konci. To je první čtvrtina toho intra. Druhá část, druhá čtvrtina. Začátek stejný. A teď. Jo, na Ečku. Ještě jednou ta druhá čtvrtina. A třetí čtvrtina. Tady je toho nejvíc, jo, v té třetí části toho intra, v té třetí čtvrtině. Ještě jednou. Zase to Dčko s tím Fis. A tady musí zaznít ta struna E vysoká, jo, to tam se tím nebylo. Emol. A ta poslední čtvrtina, čtvrtá, už je v pohodě. Závěr. Ta poslední čtvrtka je... Ano, takhle. Ten hlavní rozdíl oproti tomu, jak to Nohavica hrával sám, je, že místo toho... Nohavica tam hrával D7, jestli se nepletu. A Plíhal tam hraje... Plíhal tam hraje to D2 sus, jo. Prostě D-dur bez toho s prázdnou strunou E, jo. Z toho vychází. Občas to mění s tímhletím. Jak se vám vede? Jo, nebo jak říká můj kamarád Pepa, tady není to D2 sus, ale je tam jenom na tónu G. Je prst a jinak se zahrajou tyhle ty tři struny. Ale jinak je tam vždycky tohleto. Jo? Tak to je hlavní rozdíl oproti té staré verzi téhleté písničky. No, takže to máme to intro a pak tam je... Jsou to furt dokola čtyři akordy. To Amol 7, to D2 sus a pak G a přechod na Emol. Z Gčka se přejde tady jednoduše přes ten tón Fis na basovým Ečku na Emol. Důležitý je, že když hraje to Emol, tak většinu času se pohybuje v těch basových strunách, když to pak vybrnkává. Jo? Nezazní tam rozhodně to Ečko vysoký a myslím, že ani to Háčko. Jo? Takže to je... Já nevím, jak přesně to vybrnkává, ale... Ale důležitý je, aby jsme nešli do toho Ečka. Jenom někdy tam je. Takhle jednoduše, klasicky. Ale většinu času to vybrnkává v těch basových strunách. Nebo... Takhle nějak. No. Tady je taková ozdoba... Jo, jsme na háčku, na struně H, tón C. A pak dopadnu ještě tady na ten tón A na struně G.
A jenom tam dopadnu, to už ta pravačka nehraje. Takhle to je, jo. Tohle je celá ta ozdoba po tom, co zaspívá tu první frázi. A pak je po druhý. Tohle je vlastně stejný, jako je úplný začátek toho intra, jo. Ta první čtvrtka, myslím, že to je. Myslím, že tam je, že tam zazní taky tenhle tón. Jinak vždycky hraje jenom to Gčko a přechod na Emol, ale tady se ozve, myslím si, tohleto, že tam prostě přidá ten tón, zřejmě tenhle ten. Jo, takže jak mi tak dochází? Myslím, víru a to mě míchá. Jak říká můj kamarád Pepa. A tady je teďka poprvé změna. Jo, tady jako nedrží v tom D2 sus, to nedrží klasicky, jako všude stejně takhle, ale tenhle ten prst se nadvihne, takže drží jenom to Gčko. A to je tam potom vždycky taky, jak se vám vede. Jo, tak tady taky vždycky zahraje tenhle ten akord. Já nevím, co to je za akord, nějaký Dčko to je, protože musím začít na struně D, jo. Ale nevím, co to je teda, nějaký D akord. A není to to D2 sus, je to prostě jenom to, drží se jenom to Gčko. Takže tam je, jak říká můj kamarád Pepa, co po mě chcete, slečno v první řadě, vaše mnady mě nebaví a trošku baví. A teď je tady taková ozdoba výrazná, je tam jenom jednou celý tý písni. A myslím, že to je tohle. Takže já jsem zase podladěný, jo, takže o tom, takže mám ten kapodastr. Kdo je naladěný normálně, tak nemá kapodastr. Takže já jsem na sedmém políčku na struně E, na pátém na struně H a na pátém na struně D. Z tohoto se stává první akord z těch dvou, který jsou v té ozdobě, řekl bych. Jo. A druhé je jenom, to je jednoduchý, jenom na struně E, jenom na pátém políčku, jinak ty druhý zbylý dvě jsou prázdný. Zase se to hraje na týž strunách, který se to vlastně posune jako dolů, s tím, že se ale bude držet jenom to Ečko. Takže celý to je. Že celý ta část vypadá, vaše mnady mi nebaví a trochu baví. Zase tam tak jako najet, jo, trochu. Jo, a pak zase zpátky. Ano, a pak už se nepamatuju, jak jsou ty jednotlivý ozdoby tam. V tom Gčku vždycky na konci té fráze. Taky tam bývá tam tohle, že jo? A nebo. Jo, ještě to, jak se vám vede. Tak tam bývá tohle. Pak na tom jednom místě potom přijde tam, kde na to Ačko jde, na to Amol 7, nezahraje to v té klasické, furt té samé základní pozici, ale na pátém pražci. Já si myslím, že tam zazní prostě, že si dá držet jenom pátý pražec, takhle, jo, jenom ten jeden prst a první a zahrát strunu E, D, G, H. Jak se vám vede? Myslím, že to je na ty slova, jak se vám vede. Nebo je tam tohle? Teď přesně nevím, ale myslím si, že to je no prostě Amol 7 si člověk může zjistit, jak vypadá tady na tom pátém pražci, asi takhle. Takže vlastně jsou to zase to držet takhle a zahrát, jak jsem říkal, myslím si G, D, G, D, teda E,
blbej. E, D, G, H struny, jo. Prostě H, prostě místo to v tom, místo aby zahrál tady, tak to zahraje tady v této poloze. Ale teď mi to nějak ní blbě, tak nevím, nejsem si úplně jistý. Takhle možná. Takhle to zní nejlíp. No a na konci, na tom úplném konci je. A pak ještě v tom refrénu takovým. Tam vždycky to Dčko se k tomu přidá na struně H, jo. Dčko, tam má ještě nějakou ozdobu, jsem si teďka všiml, kterou já tam nehraju, ale to už je takový jako detail celkem. No a pracuje trošičku s dynamikou, jo, občas to je jako hlasitějc, občas to je potišejc, tak to si člověk může naposlouchat. Co tam ještě je? Ještě něco jsem chtěl. No je tam hrozný hál, že jo, ta nahrávka, ten film je blbej, mi se nelíbí. Prostě podle mě ta zelenková poetika s tou muzikou moc dohromady nejde. Prostě Nohavica je patetický a taky je někdy vtipnej, ale ne tím takovým tím suchým, chladným jakýmsi humorem zelenkovým. Já to zelenku obecně moc nemusím, já si myslím, že ta Mňága, ta se mu povedla, jo, ten film z Mňága Happy End, ale jinak mi to teda nebaví, mi to přijde takový béčkový Jarmusch. Ten taková prostě to, jak je ten americký režisér Jim Jarmusch, tak ten Zelenka se snaží být trošku jako on, ale moc mu to nejde, zdá se mi, je takový béčkový oproti němu. Ale dobrý na tom filmu je, že tam prostě hraje Nohavica ty věci a nehraje sám, ale hraje s těma dobrýma muzikantama, taky s tím Čechomorem. Výborný je ten Bezruč, ten zhudebněný, jak tam je s tou kapelou a vlastně ta verze té Komety, že, která tam je, tak ta si myslím, že je asi nejlepší verze, co existuje, no. A samozřejmě ty věci s Plíhalem taky. Tahle písnička pro malou Lenku, tak ta je tam, vlastně není tam vidět, jak to hraje, že jak to hrajou. Je tam na začátku takový nějaký nehouby, tam totiž ta písnička v tom filmu, myslím, není jako celá, že to je jenom na tom soundtracku. Tam je na začátku kousek toho, ale vlastně to tam nehrajou, jestli se nepletu v tom filmu, no. Takže člověk to nemůže okoukat úplně, že by třeba si pomohl tím, že by koukal na to, jak to Plíhal hraje, tak ta možnost tady není. Ale myslím si, že z 90% takhle jako zhruba je, no. Jo, tak takhle, no.